Myslíte, že může být matematika prospěšná pro humanitní vědce? Lingvistika je tradičně chápána jako disciplína, která poskytuje popis jazykových jevů. To je fajn, je to užitečné, protože tím se spousta věcí systematizuje, ale my často chceme víc po vědecké teorii. Chceme, aby dokázala vysvětlovat, předpovídat, aby se dalo aplikovat to, co je v ní obsaženo. Takovou teorií, která umí něco víc než jenom popisovat, je kvantitativní lingvistika, která právě používá matematických postupů. Lingvistický software nám většinou vyplivne data, syrová data, která nemusí působit úplně zajímavě. Čísla tam máme spojena právě s tím, co dělají přírodní vědy, které nás moc nezajímají. A nebo třeba něco ještě užitečnějšího, co půjde mimo oblast lingvistiky. Lingvistický software umožní poslechnout si vás, rozstřídit to, co říkáte, a na základě toho třeba předpovědět, že jednou dostanete Alzheimera. Stejně tak můžete dělat věci, které se týkají určování autorství. Pokud pochybujete, jestli všechny slezské písně napsal skutečně Petr Bezruč, můžete je jednotlivě nasázet do počítače a třeba zjistíte, že takový Markýz Gero pravděpodobně Bezručem napsán nebyl. Nebude to stoprocentní, ale s vysokou pravděpodobností to říct můžeme. No a nebo můžeme zkoušet i věci, které jsou už na hranici něčeho pohádkového, třeba taková kniha Vojničův rukopis. Je napsán neznámým jazykem, který si pravděpodobně autor vymyslel. Lingvistika nám pomůže, kvantitativní lingvistika, a rozluštit je na základě podobnosti s jinými světovými jazyky. Většina humanitních vědců má vůči matematice respekt, někdy spíš odpor, protože ji vnímá jako něco, co prostě přináší do vědy zjednodušování, modely, které se třeba dají použít ve fyzice, ale nemají nic společného s humanitními oblastmi, protože tam vždycky figuruje člověk a tam, kde je člověk, tak je potřeba interpretovat, vytvářet různorodé výklady, ty nám prostě matematika nepomůže popsat. Zdrženlivost vůči matematice je celkem pochopitelná, protože se to někdy přehání. Existují naturalisté, kteří chtějí veškeré humanitní vědy prostě přeměnit na odnože věd přírodních. Třeba Alex Rosenberg si myslí, že všechno, co se týká člověka, dokážou popsat spíše ty neurovědy než nějaká filozofie nebo lingvistika a jiné humanitní obory. A Rosenberg taky říká, že pokud cítíme třeba někdy existenciální tíseň z toho, že nám svět uniká, tak nejlepší, co můžeme udělat, je vzít si Xanax, protože to je cesta, kterou nám přichystaly přírodní vědy. Dalším důvodem k zdrženlivosti může být taky to, že to někdy přírodní vědci přehánějí. Sami přicházejí s teoriemi, které mají vysvětlit to, co tradičně vysvětlují společenské vědy. Třeba takový americký anesteziolog Stuart Hammerov vám prostě napíše rovnici, a která popisuje vaši vědomou zkušenost. A když k tomu Roger Penrose přidá pár dalších matematických ingrediencí, tak z toho může být třeba taky finální teorie fyziky. Na druhou stranu je ale asi celkem pochopitelné a přirozené chtít prostě po společenských vědách, aby přinášeli něco, co je pokud možno stále, aspoň trošku objektivní, a to se dá použít. Bohužel současné společenské vědy jsou v tomto ohledu na tom dost špatně, protože takovým jakýmsi prototypem toho, jak se má provádět společenské bádání, se staly prostě postmoderní intelektuálové. My je máme rádi, jako třeba Slovo Ježíška, protože je to člověk, který je inspirativní. Je to takový novodobý Sokrates. A samozřejmě bouřit na ulici a provokovat dialog, to je věc, která je potřebná. Ale když se potom píšou knížky, tak je prostě potřeba, aby byly už trošku ukotvené a aby přinášely nějakou systematickou znalost. Když jsou humanitní disciplíny provozovány tak, jak to dělá Slavoj Žižek, tak se pak nemůžeme divit, že se spousta přírodovědců odmítá něčím takovým, jako jsou humanitní vědy, zabývat. To, abychom důvěřovali v možnost použití matematiky v oblasti společenských humanitních věd, neznamená, že musíme věřit, že vesmírný řád je řízen matematickými pravidly. Stačí, když se pokusíme vidět pestrost, kterou matematika představuje. Většinou za ní prostě vidíme čísla, vzorečky, odvozování, ale matematika je především o pravidelnostech, vzorech, symetriích. A ty se dají nacházet leckde. Myslím si, že pokud společenští vědci, politologové, sociologové, psychologové, a historikové začnou tyhle ty vzory hledat, tak se prostě dostanou do způsobu uvažování, který je matematikům blízký, a můžou tady přijít něco zajímavého. Když se naučíme s matematikou v humanitních vědách pracovat, tak třeba už informatikové nebudou muset zdlouhavě napodobovat přirozený jazyk, když budou vytvářet umělou inteligenci. Nepřipadá vám zrušující, když by umělou inteligenci představili světu humanitní vědci a ne informatikové?